Už po několikáté uspořádal Svaz žen v Petřvaldu kulinářskou soutěž názvem Petřvaldská buchta. Akce se konala v sobotu 7. října v místní knihovně. Tak já nejdříve musím připomenout, že tato akce se koná k 50. výročí založení Českého svazu žen. A my jsme organizace, která vznikla už v roce 85, takže jsme k tomuto výročí připravili 10. ročník o nejlepší Petřvaldskou buchtu. Samozřejmě soutěž v cukrářských výrobcích. Přineslo nám 16 soutěžících dospělých své výrobky a 6 dětských výrobků. Od loňského roku jsme vyhlásili i kategorii pro děti, takže se to zdárně rozrůstá a já z toho mám radost. Mezi přihlášenými dezerty jsme mohli ochutnat opravdu velké množství pochutin. Vyzkoušeli jsme třeba štrůdly, bublaniny, koláčky, bábovku nebo jiné zákusky. Vítěz však mohl být v každé kategorii jenom jeden. Samotného lahodného hodnocení se pak ujala mužská část osazenstva. Většinou to dělám tak, že pozvu pana místostarostu, popřípadě pana starostu a nějaké mužské zastoupení a ti to potom hodnotí ty výrobky. Samozřejmě je to anonymní, neví, kdo je přinesl. Výrobky mají jenom svá čísla a o těch číslech ví jenom ta děvčata, která je odebírají. Takže je to zcela anonymní a hodnotí podle vzhledu, podle chuti a já myslím, že ta chuť je rozhodující. Tak určitě všechny výrobky, které ženy a děti měly, tak byly velmi chutné. Samozřejmě byly tam koláče, povidlové rohlíčky, byly tam řezy různé, ale nejvíc samozřejmě nám chutnal řez tvarohový, který vyhrál. V mladší kategorii, tedy mezi dětmi, zvítězila Katka Chalupová. Ta se do soutěže přihlásila s docela netradičním a zajímavým receptem. Já jsem to dělala úplně sama a upekla jsem ledové kostky. Pro televizi Fabex Tomáš Vojkůvka a Tomáš Lenart.